Takže zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Dnešní video, jak jste se podle názvu mohli všimnout, bude trošičku netradiční a dneska bych se chtěl vlastně bavit o 4:3, protože mně přijde, že potom všem hodně lidí nepochopilo, bych řekl, jak to vlastně ze 4:3 je, nebo jak to teď funguje. Takže všichni si totiž teď myslí, že 4:3 je zakázané. Lidi, 4:3 není zakázané. 4:3 se dá normálně používat, můžete ho hrát s ním v arenách, v publikách, v pop-up cupech, ve World Cupu, jestli ještě někdy bude. Prostě tady všechno můžete hrát, tady všechny ty módy můžete s nima hrát 4:3. Takže 4:3 není zakázané, není za to bát nic. Jediné, co Epic změnil, že teď, když si dáte 4:3 a čím vlastně víc roztáhlý je to rozlišení, tak tím vlastně máte menší FOVčko, tím víc je to přiblížený. Takže normální rozlišení je 1920 a čím menší to první číslo bude, to 1920, tak tím víc to bude přiblížený a tím míň to budete vidět. To znamená, že Epic to udělal proto, aby ty, co používají 4:3, byli v nevýhodě. Každopádně to neznamená, že 4:3 se nemůže používat. Možná jste všimli, poslední dobou strašně moc lidí 4:3 používá, já jsem ho používá, teďka podle mě asi nejpoužívanější tři rozlišení jsou 1856 na 1080, 1750 a 1656, jsou ještě nějaký nový, jiný teda, co se čas používají, tak mě můžete napsat do komentářů. Každopádně, já používám 1656 a proč ho používám, protože mám rád 4:3, přijde mi to dost roztažený a zároveň nebudu tady dávat fotky, klidně si to testujte sami, ale je tam fakt rozdíl, nevím, 2 cm na té obrazovce, že tam nevidíte fakt centimetr max 2, takže myslím, že to zase taková obří nevýhoda není. Takže tohle by bylo na začátek, jak to funguje 4:3 a teď si ukážeme, jak si ho nastavit. Přitom je to úplně stejný, na své stopě stejně, jak minulé, už by tak vám ho ukážu. Úplně sorry, že se dívám semhle, hej, je to kvůli tomu, že tam dívám se, všechno jede v pohodě. Každopádně, jak se nastavit 4:3? Jednoduchý. Půjdete do ovládacích panelů NVIDIA, pokud nemáte NVIDIA grafiku, nevím, jak se to nastavuje, OK. Jednou se změní rozlišení, tady dáte upravit, vytvoříte si vlastní rozlišení a sem už si napíšete, tady tohle měníte, tohle necháváte, tohle měníte. A taky nevím, jak to nastavit, když nemáte Full HD monitor, takže na tohle se mě neptejte. Každopádně tohle vám doporučuji nastavit maximálně na těch 1656, hej, pojď to bych už fakt nešel, myslím si, že už pojď to budete celkem v nevýhodě. Když se nastavíte 1656, nastavíte si kolik chcete herců, podle toho kolika herců máte monitor, jednoduše to uložíte, budete to tady mít takhle zaškrtlý, dáte, že to chcete nezobrazované monitorem, dáte OK, tak pak to budete, měl by se to mít tady ve vlastním, potom co uděláte je, půjdete do přizpůsobení velikosti a pozice plochy, tady nastavíte celá obrazovka, tady zaškrtnete potlačit blablabla a to je všechno, co tady uděláte. Pak to jednoduše vykřížkujete, otevřete si to tady, půjdete vlastně do souboru hry, což je pro mě vlastně, kde máte uvažený... Ok, sorry, promluvím na mě sluchátka. Každopádně půjdete do rodiče do Fortnite game, že jo, saved, a tady půjdete do configu, Windows klient, a teď takže takhle, jednoduše, hej, půjde tam, kde máte jednoduše uložený Epic Games, no Fortnite, a popodata, bla, hej, není to nic těžké, jak se tam dostat. Poté si jenom otevřete Gamer User Settings a vždycky si najdete tadyto Resolution a to první číslo vždycky nastavíte na to, jak jste to nastavili v NVIDIA. Takže já se to vám nastavím na těch 1656, takže všude napíšu 1656, tady. Poté to vykřížkujete, kliknete uložit, všechno zavřete, zapnete Fortnite a 4:3 vám normálně funguje, normálně vám to běží. Máme to. Takže tohle byl takový možná menší tutoriál, vysvětlení, protože fakt, co už mě dost štvalo, když lidi prostě chodí na streamy a píšou mě, že 4:3 je zakázané, můžeš ho hrát jenom v solech, v dvou skvadech, jak si nastavil 4:3, bla. Takovýhle různý věci. Takže myslím, že jsem to snad vysvětlil správně, pokud jsem něco řekl špatně, mě to napište do komentářů, ale nemyslím si, že bych něco řekl špatně. Tak díky moc, že jste si viděli na tohle kratší video. A jo, to bylo asi tak všechno, hlavně rozlišení. Hoďte si kolbu do shopu a zatím čus.